Světovou fitness federaci VFF, kde naše ženy vybojovaly 3 první místa. Já poprosím potlesk, protože tyto 3 dámy vybojovaly první místa a získaly nám mistrovství Evropy v Itálii první místa, čímž se mohli ukázat o zisk profikarty, kterou přijali. A v tuto chvíli máme 3 profesionálky v České republice. Ono jich je víc, ale tyto dámy byly přes 14 na mistrovství Evropy, nyní přijeli k nám tady předvést svoji formu, ale však vzhledem k tomu, že máme profi divizi, bohužel pravidla to zakazují. Z toho důvodu bych byl rád, kdybyste se aspoň představili a mohli bychom divákům říci, co jste získali. Začnu to vědět. Já vás zdravím, jmenuji se Magda Sívková, je to moje první sezóna letos. Itálie byly moje druhé závody, kde mě právě svaz přemluvil, ať jdu, a jsem hrozně moc ráda, moc mě to pohltilo a moje úspěchy byly, závodila jsem v kategorii bikini model, kde jsem zvítězila, pak jsem souhlasila s profi kartou, šla jsem do kategorie bikini model pro a získala jsem taky zlato. Takže první místo v amatérkách a kategorie nad 163 cm, následně první místo v profi divizi. Gratuluji. Další závodnice, představíte sama, prosím. Takže já vás tady taky všichni vítám, moje jméno je Tereza Tůmová a je mi 18 let, takže já jsem závodila v kategorii bikini model junior, kde jsem teda také vyhrála a také jsem souhlasila s profikartou a potom jsme teda s holkama bojovali a vlastně po Magdě jsem skončila hned na druhém místě a tímto bych opravdu chtěla poděkovat naší federaci, že mi umožnila ten start. Protože nejprve jsem tam jela jenom s tím, že naberu nějaké zkušenosti a nakonec to skončilo takhle a jsem vlastně šťastná a doufám, že tu profi kartu jsem si zasloužila právem a teď s ní naložím, jak to nejlépe půjde. Děkuji, gratuluji. Jako třetí závodnice byla v kategorii do 163 cm. Představ se, prosím, sama. Takže ahoj všichni, já jsem Rusyně Šendová, víceméně já jsem začala závodit loni na podzim na Torokapu ve Vysoké Mýtě, kde jsem teda získala 3. místo. Letos jsem se připravovala na mistrovství Itálie, kde jsem získala stříbrnou medaili a za 14 dní jsem si to zopakovala a vyhrála jsem teda 1. místo v kategorii bikini model do 163 cm. Potom teda jsme úspěšně stáli s holkama 3 Češky v profi divizi. Takže jsme si odvezli krásné medaile a pro mě je to super tady dneska stát. Určitě bych chtěla podpořit všechny závodníky a chtěla bych vás poprosit v hledišti. Buďte trošku schovývaví, trošku je podpořte, protože ono stát tady na tom pódiu není vůbec jednoduchý a všichni jsou nervózní, všichni potřebují vaši podporu, tak to tady při tom finále trošku napumpujte. A v poslední řadě bych chtěla poděkovat hlavně mému sponzorovi Honzovi Varkovi a jeho advokátní kanceláři, díky kterému jsem se mohla dostat vlastně do Itálie a stát i tady, takže díky moc. Děkuji a gratuluji holkám. Samozřejmě z toho je evidentní, že nemusíme jezdit do ciziny, stačí, že bude jezdit cizina k nám, když vlastně vyhráváme všude. A jinak ještě jednou gratuluji a děkuji se tady. Prosím, potlesk.